Ahoj, moc zdravím. Já zastupuji Slezskou diakonii jako vedoucí úseku a do Smartu chodíme s kolegy již 7. rokem. Stále znova obnovujeme členství, protože mi přijde, že propojení neziskového sektoru, ve kterém pracuji já, a biznisu, kde se potkáváme s kolegy, je nesmírně přínosné nejenom pro každého z nás, ale i pro posun myšlení ve společnosti. To, co jsem ve Smartu zatím za těch 7 let získala, je zajímavé kontakty, propojení a někdy i přátelství s inspirativními lidmi. A to, co se na první pohled může zdát, že je nepropojitelné, se do budoucna ukáže jako otevřené dveře. Smart mi přijde jako dobrá investice časová i finanční a zároveň jako přínos nejenom pro profesi, ale pro osobní život. Jsem ráda, že něco takového existuje a Smartu držím palce.